Zatím u mě jezdci výjíždí do zahřívacího kola. Snažím se to sledovat i u tebe, jestli je všechno OK. Kdo to tam proletěl? Majo Koláček, teda zahřívací kolo, ten si chce zaručit nejspíš to první místo, protože první šikanou proletěl, jako kdyby se nechumililo s tím BMW. A to určitě nebyl žádný problém se serverem, ten to tam poslal záměrně, to nebylo úplně hezké gesto od něho. Jednoduše si zkrátil první šikanu. OK. No nemyslím si, že by se to takhle mělo dělat. Majo, dal bych si být tebou na to pozor. Tak. Zatím na prvním místě, kdo se nám blíží jako první do prvního kvalifikačního kola na trati, je Jakub Jánský, nemýlím-li se. Přesně tak. Ja skúsim prerušiť. Vyzerá to teraz, že by to mohlo fungovať. Zatiaľ mi to ide plynulo, tak uvidíme či to vydrží. Môžeš pokračovať. Ja budem ho robiť to, čo ty komentuješ. OK, pojďme se podívat tedy. Jakub Jánský v prvním nájezdovém kole, v prvním kvalifikačním kole, je v poslední zatáčce v parabolice. Můžeme si zatím představit trať. Jsme v italském Milánu na trati Monza, v krásném prostředí parku je tato nádherná trať. Takže pojďme si představit trať Monza. Na 150 metrech brzdíme do první šikany na této trati. Řadíme první rychlostní stupeň a opatrně akcelerujeme celým autem na obrubníku, tak aby se nám co nejméně smíkalo. Následuje dlouhá rychlá zatáčka kurva Grande, z kterou si vypadá Jakub Jánský zatím radí absolutně bezchybně, tady není co udělat špatně. Na 150 metrech opět brzdíme, nejlépe na druhý rychlostní stupeň, záleží auto od auta. Snažíme se tu zatáčku projet co nejrychleji, není tak pomalá, jak se zdá. Následuje zatáčka Lesmo 1, zvolíme pozdější Apex, zřadíme třetí rychlostní stupeň a využíváme celou šíři výjezdového obrubníku. Do Lesmo 2 opět řadíme třetí rychlostní stupeň a vyjíždíme na celý obrubník. Všechno, co nám nabízí limit tratě, využijeme pro co nejlepší čas. Těsně pod mostem brzdíme do zatáčky Ascari, do zatáček Ascari, projíždíme nejlépe na jeden kvalt a v polovině zatáčky dáváme plný plyn, nejideálněji plný plyn, proto aby jsme měli co nejrychlejší výjezd na rovinku k poslední zatáčce Parabolika, kde se snažíme dostat se co nejníže a jakmile vidíme konec obrubníku vpravo, dáváme plný plyn a plnou rychlostí vyjíždíme z poslední zatáčky a dokončujeme první měřené kolo, které je 1:49,557 v podání Jakuba Jánského. Byly tam určité chybičky, řekl bych, že Jakub Jánský to určitě zlepší, nicméně PT, jedeme dál. Ja už iba doplním, že okruh meria 5793 metrov a Dominik to opísal veľmi, veľmi pekne. Je to vysokorýchlostný okruh, asi jeden z najrýchlejších, veľa percent času sa tu ide na plný plyn, je tu iba 7 zákrut, možno 8, jedna je tam taká úplne jemná, ktorú ani nikto nespomína, iba som sa dneska o nej dozvedel. To vám poviem, kde sa nachádza akože tá zákruta, ktorá sa volá Curva del Seraglio, alebo Seraglio. Za chvíľu sa k nej dostaneme. Je to zákruta, ktorá nasleduje práve po lesbách, po lesmách. Takže po sérii zákruty Lesmo. Prepáčte za môj preklep, ja už som tak zvyknutý na to. Takže teraz táto zákruta s týmto obrubničkom, toto je zákruta Curva del Seraglio. No. Je to taková zatáčka na zatáčka. Málo kdo ji hodnotí za zatáčku, ale áno, je to přesně tak, jak říkáš, ano. Tak, a ja som divákom slúbil, že im pripomeniem priebežné poradie jazdcov, tak ešte kým nemáme úplný koniec kvalifikácie, tak by som sa k tomu rád vrátil.
predtým ako nás postihli tie technické problémy. Vyzerá, že teraz už by to mohlo byť v poriadku. Takže poďme si pozrieť priebežné poradie jazdcov po dvoch závodoch. Na prvom mieste máme Jana Lennera so 42 bodmi, na druhom mieste Marek Wons 36 bodov, tretí Mišo Štubňa 33 bodov, štvrtý Slavomír Majerník 29 bodov, piatú pozíciu obsadil Petr Valečko so ziskom 27 bodov, na 6. pozícii máme Pavla Eisenhamera 24 bodov, 7. Jakub Janský 18 bodov, 8. miesto David Jareš 13 bodov, 9. miesto Brian Young 11 bodov, 10. miesto Jiří Balák 9 bodov. Ešte spomeniem aj tých ostatných, ktorí sú budovaní. Takže Marian Koláček 9 bodov, Víťa Česnek 8 bodov, Jiří Kraus 6 bodov, Jan Novák 5 bodov, na 15. mieste Jan Kurhajec 4 body, Ondřej Sladký 4 body, Peter Aluvak 3 body, Dušan Slížik 2 body a 19. miesto Eduard Kašpar s 1 bodom. Ostatní jazdci zatiaľ nezískali žiadne body, ešte si môžeme pripomenúť, ja sa ale prepnem, aby sme nemali stále iba Jakuba Janského, takže ja to tu prepnem na niekoho rýchlejšieho. Pozeráme sa na Mareka Wonsa, ktorý teraz ide momentálne ešte rýchlejšie kolo, ale môžeme si teda dať radšej Lukáša Bilského, ktorý možno skúsi zaútočiť na Mareka Wonsa. A poďme k tým tímom. Takže prvé miesto Luxus Racing, druhé miesto Pizza Pasta Lamborghini. Bavíme sa o zisku 98 bodov versus 69 bodov. Tretí Zmrzlináři 28 bodov, na 4. pozícii Rýchla Rota Racing 18 bodov, 5. Kimbex Racing Team 14 bodov, Dracing 13 bodov, West Coast Racing 13 bodov, Toleman CRC Team 9 bodov, Noob Racing 9 bodov, Blue Rabbits Racing 6 bodov, Riot Racing 4 body, Eco Power Racing 2 body a na 13. pozícii máme Kaspar Motorsport s 1 bodom. Ostatné týmy ešte body nemajú. Tak, poďme sa teraz venovať kvalifikácii už naplno. Jestli nám tady postupně na trati zrychlují, můžeme vidět, že na prvním místě už se to pere, nebo o první místo už se to pere. Právě teď jsme tam měli Maja Koláčka, nicméně už ho přeskočil Mišo Štubňa s Lamborghini Huracán Evo s časem 1.48 447. A opět nám to skočilo, je tam Milan Boško s časem 1.48 330. Můžete vidět, že o první příčky se vedou velké souboje a bude velice zajímavé, kdo nakonec se ujme pole position na této trati, protože můžete vidět, že ty značky, které se tam otoperou, jsou různé a není to, jako bývá zvykem, pouze jedna značka. Především právě musím zmínit tuto trať Monza, kde dominují především vozy AMG. Takže můžeme vidět, že nejbližší AMG, já ani nevidím AMG. PT, opravně, jestli se pletu, ale zatím nevidím žádné AMG. Zatiaľ som ani nezaznamenal žiadny čas, ale máme tu už prvý feedback od divákov, tak ja skúsim stiahnuť Dominika. Troška nižšie hlasitosť. OK. Skúsme teraz, či to bude lepšie, tak chvíľočku nás počúvajte oboch a dajte zase nejakú reakciu na to. Přesně tak, zpětná odozva je velice důležitá, je důležité spolu komunikovat, ať máme všichni z toho co nejlepší zážitek. No, pozeráme sa na Slavomiera Majerníka momentálne. Vidíte vľavo hore zelenú farbu, minus 0,5 sekundy momentálne náskok a vyzerá to tak, že Slavomír Majerník chce zabojovať o pole position v tomto závode, tak sledujme jeho rýchle kolo, rýchly pokus. Slavomír Majerník určitě jeden z těch, kteří mají šanci dostat se právě na pole position v dnešním závodě. Vypadá to, že Ascari zatáčce trošičku ztratil, máme tady někoho mimo trať, vypadá to, že to byl, nevím, nejsem si jist, kdo to tam byl,
v otočeném Ferrari, nicméně věnujeme se Slavomíru Majerníkovi, který už má další 3 desetiny. Uvidíme, jak se poradí se zatáčkou Parabolika. Má před sebou vozy, které ho snad nezdrží. Nabírá ještě drahocenný čas, který si tam v předchozím kole nastřádal a vypadá to, že se umístí na prvním místě s časem 1:48:018. Krásná práce od Slavomíra Majerníka. Já si myslím, že to ale ještě není konec a že určitě můžeme očekávat časy, které půjdou pod 1:48. Do konce kvalifikace nám zbývá 9 minut a já si myslím, že tohle rozhodně není konec, tohle to rozhodně není strop, který by tady neměl být pokořen. Určite áno, sme na Monze zvyknutí, hlavne v tých špičkových triedách najvyšších, na časy pod 41:48, takže som sám zvedavý, že kto prvý pokorí túto magickú hranicu na Monze. Môžeme si prepnúť na Pavla Eisenhamera, ktorý prichádza do cieľa zo svoju 8. pozíciu, pravdepodobne o niečo vylepší. Áno, poskočil nám na 7. miesto, momentálna strata 609 000 na Majerníka, tak momentálne Pavel IC končí svoj pokus, odparkoval to bokom a teleportol sa nám dokonca do boxov, tak neviem, nezaznamenal som, či v tomto šampionáte je to povolené. Momentálne pozerám, že Jiří Kraus sa nám nachádza mimo trať, takže Jiří Kraus tam mal pravdepodobne nejaké problémy, práve sa nachádza v zákrute alebo v šikane Ascari. Kdo každopádně určitě nemá, promiň, že tě přerušuju, problémy, je Honza Lenner, který právě projíždí parabolikou a má nastřádaný velice dobrý čas. Uvidíme, jestli se mu povede průjezd. Vypadá to, že ztratil minimum času a posune ho to na krásné druhé místo. Skvělá práce tohoto jezdce. Nicméně ještě musí zabojovat, jestli chce pokořit Slavomíra Majerníka, pokud se nepletu, svého týmového kolegu. Áno, presne tak, dobre vravíš. Práve sám som bol zvedavý na to, či sa zopakuje réžia alebo scenár z predchádzajúceho závodu v Zoldery, kde kvalifikáciu ovládli 2 týmy a na jeden z nich sa práve pozeráme. Slavomír Majerník a Jan Lenner sú v jednom týme, tzv. Luxus Racing na svojich Lexusoch, a práve ten konkurenčný tým, ktorý spomínam, môžeme si dať Miša Štubňu, Pizza Pasta Lamborghini. Tak sledujme, kam poskočí Mišo Štubňa. Z 5. pozície na 3. strata minimálna 1 desatinka, takže opäť to vyzerá na boj medzi týmito dvoma stajňami. Ja iba doplním, že Mišov kolega Miša Štubňu je Marek Wons a príchodzí nový člen týmu Sergio Mendes. Marek Wons teďka projíždí zatáčkami Ascari a nabírá neskutečné tempo. Vypadá to, že má chuť se umístit na první pozici, nechce, aby mu ji kdokoliv vzal a chtěl by být rozhodně první, který pokoří hranici času 1:48. Marek Wons najíždí do poslední zatáčky Parabolika. Uvidíme, s jakým časem najede a myslím si, že jeho už nic od pokoření hranice času 1:48 nezastaví. Je to tam, dámy a pánové, o pozor, ale je to druhé místo. Druhé místo, koho pak to máme na druhém místě? Dámy a pánové, je to Petr Valečko s časem 1:47, celých 709 000, takže Marek Wons, až jsem sledoval teďka jeho jízdu a myslel jsem si, že to bude krásné první místo a jako první pokoří hranici 1:48. Mýlil jsem se, nesledoval jsem Petra Valečka, který tam zazářil, aniž bychom se na něj předtím podívali, takže nám okamžitě vyrazil dech. Presne tak, nenápadný zabiják, ako som ho už minule nazval, predátor Petr Valečko, ktorý vyčkáva potajomky a vždycky zautočí v správny moment, takže aj tentokrát zautočil na pole position. Uvidíme, či mu tento čas už bude stačiť 5 minút do konca kvalifikácie na to, aby celú kvalifikáciu nakoniec aj ovládol. Môžeme sa pozrieť za spomínaným Sergiom Mendezom, ako sa darí jemu momentálne na 10. mieste, ale vyzerá to tak, že by sa ešte mohol o niečo vylepšiť, tak pozrime si, za akým časom pretne cieľovú čiaru. Sergio Mendes práve prechádza zákrutou poslednou s názvom Parabolika
a prichádza na štart cieľovú rovinku, tak sledujme, kam poskočí. Bude to 8. miesto? Áno, presne tak. Sergio Mendes sa nám posúva na 8. miesto, strata na prvého 6 desatín. Poďme ale rýchle zpátky. Za Marekom Moncom. Presne tak. Čítáme si myšlenky, Dominik. Je to tak, je to neskutečné, jsme ve stejné symfonii, tak to má být. A Marek Vonc je ale ve svém živlu a právě teďka využívá ještě split streamu vozu před sebou a dostává se na první místo s časem 1.47 a 604 tisícin. Skvělá práce od Marka Vonce, ale viděl jsem, že tam ještě má rezervy, takže si myslím, že Marek Vonc ještě by určitě mohl vylepšit čas. Nicméně jako určitě všichni ostatní a myslím si, že kdo určitě má velkou chuť vylepšit svůj čas, je Petr Valečko, který právě teď jede před ním a už teď vidím, že tam má nějaké malé zlepšení. PT, pojďme se podívat na jeho kolo, pojď okomentovat jeho jízdu ty. OK, takže môžeme si dodať z onboardu, aby to bolo zaujímavejšie. Takže Petr Valečko nám práve prešiel druhou šikanou, alebo variante secondo po taliansky. Práve teraz nám zachádza do Lesmo 1, teraz prejde cez Lesmo 2, je tam stále malý zisk 1/10, teraz to pomaličky padá dole. Pred Ascari to už bude asi iba 0, takže bude záležať na tom, ako prejde túto, dovolím si tvrdiť, najťažšiu časť tohto okruhu. Tak sledujme Ascari, teraz silné brzdy na trojku, držať sa pravého obrubníka, teraz švihnúť ľavý obrubník, teraz sa nechať vyviazť mierne na koberec. Áno, je tam mierna strata, mierny zisk, sme v zelených číslach, takže 16 stotiniek. Uvidíme, či Petr Valečko zvládne poslednú zákrutu. Silné brzdy na trojku, správny čas dupnúť na plyn, aby bol dobrý výjazd a vyzerá to, že Petr Valečko to zvládne. Petr Valečko pôjde na prvú pozíciu. Má stratu 1/10 na Vonca, ale to je už minulosť, pretože Petr Valečko sa nám s časom 1.47 496 dostáva na prvé miesto. Výborne, krásny výkon. Petr Valečko vždycky dokáže překvapit. Petr Valečko vždycky dokáže zabrat tu správnou chvíli a ukázat, co v něm je. Všiml jsem si, že je vlastně jedno, v jakém voze on jede, protože on s každým vozem dokáže dávat perfektní výsledky. Presne tak, a všimnite si, na akej trakcii jazdí. Momentálne má nastavenú trakciu číslo 2, ABS na dvojke, mapu motora 1, takže môžete teraz v kvalifikácii ešte sledovať aj prácu s plynom, s brzdou a ako to majú jazdci ponastavované. Potom v závode už to troška prepneme na ten broadcastingový klasický režim. Poďme za Lenerom. Lener vyzerá, že by sa chcel ešte posunúť o pár priečok dopredu. Momentálne na 5. pozícii Jan Lener. Strata 615 tisícin. Šikovně využívá slipstreamu vozu před sebou. Doufujeme, že ho je to Sergio Mendes před ním. Nie, pred ním je síce písaný Sergio Mendes, ale to je v poradí. Ten voz pred ním, tam prišlo ku kontaktu a toto bude mať ešte určite dohru aj v zákulisí. Dúfam, že tam na boxovej zíťke, ako to u vás Čechov hovoríte, nepríde k nejakej bitke. Je to vážně škoda. Nejsem si jist, nestihl jsem se podívat, jestli to Porsche před ním bylo v ostrém kole. Nepodíval jsem se ani na mapku, jakou barvu mělo to vozidlo před ním. Každopádně obrovská škoda, protože měl šanci udělat opravdu velmi rychlé kolo. Myslím si, že Honza Lener ještě může zaútočit na první místo. Ale pozor, tu máme Pavel, a nie, Pavel má červený čas, takže toto nebude vylepšenie. Porsche som si nevšimol ani ja, Dominik, kto to bol, čo to bol zájazca, ale predpokladám na taký 99%, že bol určite vo svojom rýchlom kole a vtedy jazdec, aj keď je pomalší ako ten za vami, nemá povinnosť spúšťať pred seba, aj on si chce spraviť rýchly čas, rýchle kolo, takže Jan Lener bohužiaľ na to doplatil. Nicméně Honza Lener se nenechává vůbec zastrašit a jede další svoje ostré kolo. Uvidíme, jestli se mu podaří zrychlit. Už teď tam má nějaké desetinky k dobru. Bohužel variante neprojel úplně ideálně, tak to tam trošičku ještě ztratil. Uvidíme, jak se mu podaří
jestli se mu podaří zatáčky projet lépe, pro lepší zisk. Vypadá to, že Lesmo 2 především chyboval v předchozím ostrém kole a můžeme vidět, že už teď tady získává minimálně 0,2 sekundy. Toto už je asi jediný jazdec, ktorý z prvej desinky útočí ešte na lepšiu pozíciu, tak sledujme pozorne. Ja sa troška ospravedlňujem za to, že sa nevenujeme jazdcom za prvou desinkou, ale predsa len mi dáte asi za pravdu, že top 10 je najzaujímavejšie divadlo, takže zatiaľ ostávame tuto pri Janovi Lenerovi. Boj o top 5 je opravdu v plamenech, protože můžeme vidět, že Valečko, Vonc, Mendes, Majerník kvalifikace už vlastně skončila, koukám kvalifikace PT, my jsme to asi úplně překoukli, nicméně Honza Lener ještě vylepšuje čas v závěru kvalifikace a posouvá se na 3. příčku a bude startovat ze 3. pozice. Áno, ja som jedným okom vnímal, že už je koniec kvalifikácie. Ja som si toho vôbec nevšiml, moc sa omlouvám. To nevadí, to vôbec nevadí, ale dopadlo to, pozrite sa, vážení diváci, dopadlo to presne tak, ako som predpokladal. Je tam bitka medzi stajňou Luxus Racing a medzi stajňou Pizza Pasta Lamborghini. Pozrite sa, ako sú krásne na striedačku poskladaní Valečko, Lexus, Vons, Lamborghini, Lener, Lexus, Mendes, Lamborghini, Majerník, Lexus, Štubňa, Lamborghini. No tak toto by nezoradil ani nejaký umelec takto špeciálne. Nicméně, teď úplně nerozumím tomu seřazení jezdců. Honza Lener už nejel další kolo a posunul ho to na první místo. Tak to je veľmi druhý je zvláštne. Valečko. Teď to tam máme nějaké popřeházené. Ja skúsim dať drive, či sa to nenapraví. Já to vidím stejně. Ale vidíš to Tady aj bude ty nějaká asi. chybička. Ja si ešte prehodím na režim broadcastingu. Ne, všechno je v pořádku, je to jenom v tabulce popřeházené. Koukám se na to, všechno to máme jenom popřeházené v tabulce. Nevím, z jakého důvodu to je, ale každopádně Valečko je na prvním místě, na druhém místě je Vons, na třetím místě Honza Lener, na čtvrtém místě Sergio Mendes a na pátém místě Majerník, takže všechno je tak, jak má být, jenom grafika nás klame. Áno, ja už som tam hodil tú tabulku s tým live timingom a tá je správna. Tá je správna, ak si pozrieš, všimneš môj stream, tak tam je to zoradené dobre. Dívám se na to jasně a zřetelně. Akurát mám problém, že bohužiaľ aj aplikácia berie ako prioritnú tú tabulku druhú, ktorá nie je live timingová, ale sa aktualizuje vždy po sektoroch až. Takže aj v mojej aplikácii je to pomiešané a bude s tým možno troška problém pri sledovaní prvých jazdcov. Budeme sa musieť spoliehať na livery a na naše znalosti. PT, podívejme se ale na ten startovní rošt, jak to krásně vypadá, kdy ty Lexusy startují z pravé strany a Lamborghini z levé strany. To je tak krásný pohled. Vynikajúce, ozaj vynikajúce. Opravdu je vidět, že tyhle ty dva týmy si nedarují nic zadarmo a bude to velice, velice zajímavý závod. Za nimi by sme mohli ešte spomenúť ďalších jazdcov. Takže na 7. pozícii Marian Koláček. Marian Koláček, to je to čierne BMW. 8. Lukáš Sprušanský. Takisto, to sú tímoví kolegovia. Stajňa Noob Racing, áno, Noob Racing. Na 9. místě Milan Boško v McLarenu 720S. Toho si budeme pamätať, s modrou farbou, tu používa často. Takisto ďalšieho si budeme pamätať, ten je úplne výrazný a nezameniteľný. Pavel Eisenhammer. Takže Pavel Eisenhammer nám uzatvára prvú desinku a potom tam máme Víťa Česnek, Lukáš Bilský, Radek Blovský, David Jareš, Brian Young, Dušan Slížik, Jakub Jansky, Pavel Reigl, Jiří Kraus. Poďme ďalej. Ondřej Brendl, to je myslím nováčik. David Šimon, Michal Bachter, Daniel Škrdland, David Vrubel, Jozef Flachs, Eduard Kašpar, Petr Adamec, Jan Kurhajec. 29. pozícia
Martin Minařík. Prečo mi to neprepína tých jazdcov? Prepína? Dúfam, že áno. 30. pozícia Marek Čermák. Potom tam máme Petra Čižka, Viktor Vondra, Tomáš Čičo, Miroslav Adamička, Vojta Vršitý, Jaromír Matejko. 37. pozícia Milan Razdík, 38. Ladislav Oulehla, 39. Mike Kapral, 40. miesto Indřich Kás a na 41. mieste máme Ondřeja Sladkého. Takže jazdci nám už vyštartovali do zahrievacieho kola, poďme naspäť na špicu. Budeme pozorne sledovať, ako vyštartujú. Takže budeme si pamätať, že jazdci boli na striedačku v prospech Luxus Racing, tej ďalšej párne číslo príslucha vždy Lamborghini, Pizza Pasta Lamborghini. Ešte pripomeniem, že závod bude trvať 90 minút. Takže jazdci majú pred sebou taký, nazval by som to možno taký väčší šprintík. Dominik by to po včerajšom závode asi nazval taký mikrošprintík. Áno, áno. Po takovém vytrvalostním závodě už je to jako nic. Tí, ktorí náhodou neviete, Dominik včera absolvoval 24-hodinový závod na trati Spa-Francorchamps. Obrovský výkon. Klobúk dole. Děkuji. Vlastně jsem ten závod dokončoval ještě dnes. Presne tak. Takže ještě jsem ani nešel spát. Jsem ještě takový přejetej trošičku z toho závodu, nicméně jsem si říkal, nenechám toho PT-ho v tom samotného a pôjdu mu pomôcť. Výborne. To som rád. S Dominikom sa mi komentuje oveľa lepšie ako samému, pretože vždycky, keď vám dojde niť, tak máte ďalšieho parťáka na to, aby vás doplňal, čo je úplne perfektné. A myslím, že aj pre tých divákov je to atraktívnejšie, keď sú tam dvaja komentátori. Doufujeme, že je to tak. To už nám musí dát zpětnou vazbu oni. Tak jazdci nám už pomaličky zahrievajú, už musia mať všetko v ideálnych teplotách, či pneumatiky, či brzdy. Ak nemajú, tak už im veľa času nezostáva, pretože za chvíľočku sa budú zoraďovať do double, už sa aj zoraďujú do double file, takže poďme sa pozrieť niekam dozadu, či už sa to tu všetko robí tak, ako má. Já se to snažím sledovat na svém monitoru ještě ze zadu. Vidím, že jestli ještě dojíždějí, ještě v double fileu určitě nejsou. Sleduju to z pozice Ondřeje Sladkého ze zadu, který dojíždí skupinku jako poslední, ale vypadá to, že jezdci se krásně řadí tak, jak mají, bez jakýchkoliv problémů. Potom skúste, niekedy sa mi zdá, že tie auta prehlušujú aj nás komentátorov, tak skúste dať vedieť, ako to počujete vy. Je dosť pomerne komplikované nastaviť to, pretože keď sú tieto auta takto na kope, tak hučia oveľa viac, ako keď potom sa rozbehne ten závod, takže zatiaľ to tak skúsim nechať. Nicméně blíží se start závodu. Petr Valečko se blíží k protnutí start cílové čáry a uvidíme, jak si jezdci poradí s první zatáčkou. PT, je to tvoje. Tak, poďme na to. Čakáme, kým sa nám rozsvietia zelené svetla. Green light. Zelené svetlá sa nám práve teraz rozsvietili a jazdci vyštartovali do svojho 60-minútového závodu. Teraz som si všimol, že je tam 60 minút. A vyzerá to tak, že Marek Vons preberá vedenie hneď po štarte, takže Petr Valečko tam musel troška horšie odštartovať. A Marek Vons okamžite zaujíma obranú pozíciu a Marek Vons pôjde do prvej šikany na prvom mieste, takže výborná práca od Mareka Vonsa. Druhý Petr Valečko, tretí Jan Lenner na štvrtej pozícii, tam pozrime sa rýchlo na to, kto to tam je. Na štvrtej pozícii Sergio Mendes. 5. Mišo Štubňa. Poďme za Mišom Štubňom. Teraz sa moja aplikácia úplne zbláznila. A tam majú jazdci obrovské problémy v druhej zákrute. Trošku nám tady skáče pořadí, ale nedělejme si s tím starosti, my si s tím poradíme. Vypadá to, že nám to tady stojí. Kdo nám to tady stojí? Je to Majo Koláček, který tady byl obětí
zatáčky Valiante a úplně to tady nezvládl. Nicméně start závodu i jezdci ze zadu zvládli na výbornou, bez jakékoliv kolize, až v zatáčce Valianty tam byl problém, ale pozor, vlezmo 1, obrovská bouračka, několik vozů, tady máme mimo trať, několik vozů, tady máme trať, je to a Lesmo 2, hromadná nehoda, drtivá většina pole, řekl bych, je teď v obrovských problémech, protože Vondra nebo třeba Adamička Petr Čížek tam vidím. Petr Čížek, hromada jezdců tam bourali ve variante Lesmo 1 i Lesmo 2, takže ten start neproběhl úplně ideálně. Do té 1 jsme se vešli krásně, ale zbytek tratě neproběhl úplně v pořádku. No toto zavaňalo aj červenou vlajkou. Vyzerá to, že organizátori zatiaľ si s tým starosti nerobia veľké. A pozor, to je útok Petra Valečka na prvé miesto. Mareka Vonsa. Troška sa tam naťukli. Marek Vons sa vracia na prvé miesto, aj keď tým, že si troška skrátil trať, ale a zároveň toto všetko využíva Jan Lenner, ktorý sa dostáva pred svojho tímového parťáka Petra Valečka. Tak chvíľu to vyzeralo pre Petra Valečka veľmi dobre, nakoniec je z toho 3. pozícia. Veľmi zaujímavé veci sa dejú aj vpredu. Dúfajme, že trosky z tej havárie nepoškodia autá lídrov. Štvrtý medzi tým, poďme ďalej, poďme za štvrtým. Štvrtý Sergio Mendes, piatý Mišo Štubňa pred Slavomírom Majerníkom. Teraz sa sledujeme jeho zelené Lamborghini, Majerník za ním na Lexuse. Všetko to zozadu sleduje Lukáš Splušanský na Bavoráku, kde máme Pavla Ajsiho. Režia ho hľadá, ale už ho našla, takže Pavel Ajsi, Pavel Eisenhammer na 8. pozícii, Lukáš Bilský za ním na 9. pozícii a zozadu už tam bojuje, ak som dobre videl, Dušan Slížik. Nie, nebol to Dušan Slížik. Teraz sa pozeráme na Lukáša Bilského. Režia je trošička zmetená, nevie si nájsť rýchlo to auto, na ktoré sa chcem pozrieť. Takže Lukáš Bilský sa pokúsi zaútočiť na 8. miesto Pavla Eisenhamera. Za nimi Dušan Slížik tvorí dvojičku s Milanom Božkom. Pozrieme sa, ako to vyzerá z Milanovho pohľadu. Milan Božko by sa chcel dostať do top 10 cez Dušana Slížika. Vyzerá to tak, že teraz to ešte nevíde. Takže my môžeme sledovať opäť, čo sa deje vpredu. Toto mi pripomína minulý závod, druhé kolo na Zolderi, kedy presne v takomto poradí išli jazdci, aspoň teda prvá trojička. Marek Vons sa mierne odpútal, tak ako teraz, a Jan Lenner s Petrom Valečkom jazdili tesne za sebou. Plný copyright. Já se snažím sledovat i ty zadní jezdce, vzadu už se to tak nějak srovnalo, kolize už tam nejsou tak velké, jestli se tam opouštějí, už se z toho stávají takové ty menší skupinky, už to není jedna velká. Nicméně Pavel Reigl teďka v obrovském driftu v Lesmo 1 uhlídal si záď svého vozu a pokračuje pohodlně dál. Je vidět, že má zkušenosti a Lamborghini ovládá dobře. Tuto to vyzerá na takú hustejšiu skupinku jazdcov. Ten Lexus to je Víťa Česnek, organizátor šampionátu, ktorý už pokukuje, kade by sa dostal pred Kašpara. Sledujme tento súboj v Askari. Víťa Česnek si to ešte rozmyslel, ešte sa tam do toho nepustil. Skúsi teraz na výjazde možno. Áno, vyzerá to nádejne, tak uvidíme, či z toho bude pokus o predběhnutie. Pokud se nepodaří teďka před parabolikou, podaří se to rozhodně za ní, jelikož Lexus je velice silný na rovinkách. Na Češ Aston Martin V8 na rovinkách není tak dobrý. Můžeme vidět, že Víťa Česnek v Lexusu RCF
nemá vůbec žádný problém a ještě pohodlně Edu Kašpardovi odjíždí. To bylo, dá se říct, jednoduché předjetí pro Víťu Česneka a jednoduchá 18. pozice. Áno, vyzeralo to, ako keby Víťa otvoril DRS, ale GT3 DRS nemajú, takže bolo to naozaj silnou pohonnou jednotkou tohto auta, ktoré dosahujú na rovinkách naozaj jedny z najvyšších maximálok. Skúsme sa presunúť dopredu, aby nám niečo dôležité neušlo, a už aj nám ušlo, pretože Petr Valečko sa dostal pred svojho tímového kolegu. Nevideli sme, či to bola tímová réžia, alebo prišlo k súboju, alebo nebodaj chybička Honzu Lennera. Ja sa skúsim vrátiť v replayi možno, lebo toto by ma veľmi zaujímalo, a skúsim využiť ani nie tak aplikáciu, ale priamo hru, ako som sa to už naučil robiť v tréningových útorkoch u Dominika. Takže ak sa na mňa ľudia nebudú hnevať, tak to skúsim spraviť takto, možno troška amatérsky, ale budeme vidieť aspoň, čo sa stalo. Já vám mezi tím řeknu další informaci. Sleduju tady Ondřeje Sladkého, který startoval z posledního místa. Byl trpělivý, dal si pozor a právě teď ho můžeme vidět na 25. místě. Už postoupil skoro o více jak 20 míst. Skvělá práce. Buďte trpěliví, pečliví, dávejte si pozor na to, co se děje před vámi, a pozice a postup jsou pro vás jako na dlani. Ondřej zatím odvádí skvelú práci. Tak ja teda, ak môžem do toho troška vstúpiť, vidím z replaya, že pravdepodobne išlo o tímovú réžiu, bolo to až moc jednoduché na môj vkus, takže Lenner prepustil pozíciu svojmu tímovému kolegovi Petrovi Valečkovi. Možno sa dohodli cez vysielačky a na nejakom špeciálnom postupe. Vyskúša to Petr Valečko na Mareka Vonsa, pokiaľ mu to možno nevydá, tak mu tú pozíciu vráti. Uvidíme, ako to dopadne. Čo na to Sergio Mendes? Sergio Mendes to sleduje z úctyhodnej vzdialenosti, je 2 sekundy za Honzom Lennerom, Mišo Štubňa ďalších 1,6 sekundy, ale Slavomír Majerník je už troška bližšie Mišovi, tak poďme sa pozrieť, kde sa Slavo nachádza. Áno, Slavo sa pokúsi možno zaútočiť na Lamborghini Miša Štubňu. Takže máme tu boj o prvú 5, o 5. miesto. Slavomír Majerník s číslom 717 a to pred ním to zeleno-čierne Lamborghini je Mišo Štubňa. Pizza Pasta Lamborghini. Veľmi dobrý názov. Áno, Dominik? Mišo Štubňa a Slavomír Majerník. Ještě před pár hodinami týmoví kolegové v jednom týmu na 24-hodinovém Spa, nyní rivalové na trati Monza. Jak tohle skončí? Slavomír Majerník by nemusel mít teď takovou výhodu, jakou měl Víťa Česnek v Lexusu na předjetí Edu Kašpara. Nicméně to vypadá, že najíždí těsně vedle Miša Štubni. Miša Štubňa ale rozhodně nedá nic zadarmo a nebojí se vůbec žádného souboje a uvidíme, jak si poradí s průjezdem první zatáčkou. Těsně auto na auto. Miša Štubňa ubránil svoji pozici a Slavomír Majerník tudíž zůstává na 6. místě a musí to zkusit zase příště. Veľmi krásny súboj, na ktorý sme sa mali teraz možnosť pozerať. Mišo sa toho nebal, presne ako hovorí Kronos. Išiel tam do tej šikany, vidíte sami, že sa to dá. Prejdú tam luxusne a lexusne aj 2 autá vedľa seba. Takže pozrite sa, ako teraz vidíme tam krásny súboj v druhej šikane. Kto to bol? Kto to tam vzadu bol? To byl Milan Boško a Bilský, kteří tam byli vedle sebe. Už sa na nich pozeráme, tak to bolo tiež veľmi pekné. Myslím, že sa mierne ťukli, ale pokračujú obe asi ďalej. Takže toto máme Lukáša Bilského na svojom Lamborghini Fady Gaming. Milan Boško tam nicméně udělal menší chybičku a Dušan Slížík vypadá, že bude chtít využít ty chybičky, kterou Milan udělal. Uvidíme, jak si poradí s průjezdem v Ascari. Oba dva jezdci jsou velice zkušení na to, aby se jim podařilo projet tuto zatáčku vedle sebe, auto na auto, nicméně Dušan Slížík viděl, že Milan Boško je trošinku delší a aby zabránil kolizi, udělal tam trošičku místa a počkal si. Je lepší si udělat to místečko, než zbytečně havarovat a otočit se, ztrácet čas. To si myslím, že bylo velice rozumné.
Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Ale videli ste, koľko miesta tam Milan Boško nechal Dušanovi Zližikovi. Bolo to na jedno auto plus 1 cm. Krásna práca, veľmi tesné, bál som sa, ako to dopadne, ale nakoniec to dopadlo všetko dobre, takže výborne. Očividne Milan Boško vie rozmery svojho auta, takže bolo to veľmi tesné, ale zároveň veľmi pekné. Čo hovoria chlapci vpredu, tak pozrite sa, Petr Valečko. Vyzerá to tak, že zabrala taktika, kedy Jan Lenner prepustil pozíciu a dohodli sa s Petrom, že Petr skúsi zaútočiť na prvú pozíciu, pretože Petr má o niečo rýchlejšie tempo a dokázal stiahnuť Mareka Vonsa, takže Marek Vons má teraz plné zrkadielka Valečkovho Lexusu. Sledujme, či sa mu podarí približiť sa úplne na minimálny rozdiel. Ja už som tam zaznamenal vpredu aj nejaké auto s mrzlinářou. Co jsme bohužel už nestihli a kdo už nemá plné zrcátka Lexusu je Mišo Štubňa, kdy Slavomírovi Majerníkovi se podařilo Mišo Štubňu předjet a Slavomír Majerník se tudíž posouvá na 5. příčku. A Mišo Štubňa možno bude mať nakoniec problémy aj s Lukášom Prušanským, pretože Lukáš už sa k ním priblížil. Nevieme, či to je tým jeho tempom alebo súbojom, ktoré sa odohrávali predtým. Ale v každom prípade Lukáš Prušanský už je za Mišom Štubňom. Vypadá to spíš, že Mišo Štubňa tam udělal nějakou větší chybičku, protože už teď vidím, že je v jednosekundové ztrátě, takže uvidíme, jestli se vrátí zpátky do tempa a z Prušanskému ujede. Medzitým nám zmizol z dohľadu Pavel Eisenhammer, kde máme Pavla Eisenhammera, ktorý sa pohyboval v prvej desinke. Nebolo to náhodou to auto, ktoré sme videli už pred prvými jazdcami? Pavel Eisenhammer je právě teď na 35. místě. Je po boxech. Takže Pavel Eisenhammer tam musel mať nejaké problémy, pretože naposledy sme ho registrovali na top desinke a teraz áno, bol to práve Pavel Eisenhammer, ktorý sa už nachádza pred dvojicou Vons Valečko, takže pokiaľ nezrýchli svoje tempo, tak bude musieť už ako prvý jazdec asi v závode prepúšťať pozíciu jazdcom rýchlejším okolo. No, já už se na to dívám. Pavel Eisenhammer udělal chybičku v zatáčce Parabolika ve 3. kole, nechal projet všechny jezdce okolo sebe a poté okamžitě zamířil ke svým mechanikům, takže se určitě pokouší o nějaký undercut. Myslím si, že dobrý plán, nicméně stejně ztratil hromadu cenného času. Uvidíme, jaké časy bude dávat, kam se posune. Ještě pro něj závod určitě není ztracený. A tuto už vidíme súboj o prvé miesto. Petr Valečko už tesne nalepený za Marekom Vonsom. Sledujme, ako to dopadne. Petr Valečko sa už tam vykúka, skúsi to na vnútornú stranu. Ostré brzdy od obidvoch. A Petr Valečko sa stále drží na vnútornej strane. Marek Vons sa drží, bráni zubami, nechtami. Vyzerá to, že teraz bude mať mierne lepší výjazd Marek Vons, ale Petr Valečko bude mať možnosť využiť svoj rýchly Lexus a takisto aj Splitstream. Petr Valečko, pozrime sa na brzdy. Nie, ešte to tam nepustil. Petr Valečko si radšej počká na lepšiu príležitosť. Je to krásný gentlemanský souboj, je vidět, že ty jezdci si nechávají spoustu prostoru vedle sebe, nechtějí žádnou zbytečnou kolizi a opravdu myslí jeden na druhého, vědí o sobě a předvádí nám krásné souboje, krásné závody zde na trati Monza. Presne tak. Radosť pozerať. Ja ešte možno pripomeniem pre divákov, ktorí sa troška viac zaujímajú o tento šampionát, túto sezónu šampionátu Czech Wheel Cup 2020-2021, že pri 4. závode po 4. kole príde k miernym zmenám v pravidlách v organizácii, pretože ako sa ukazuje, už v 3. závode nám dominujú 2 či 3 stajne, takže bude treba to asi trošička porozdeľovať do kategórií. Podrobnejšie informácie môžem ešte poskytnúť počas závodu. Teraz zatiaľ iba takto všeobecne vám prezradím, že budú tam nejaké zmeny v pravidlách.
Poďme sa zrieť na Dušana Slížika. Dušan Slížik momentálne s nikým nebojuje na 10. pozícii. Pojďme se podívat na 7. Ano. místo ke Sprušanskému v BMW. Vypadá to, že Mišo Štubňa opravdu ztrácí se svým Lamborghini. Nevím, jestli tam má nějaký technický problém, ale plní se přesně to, co jsi říkal, a to, že Sprušanský dotahuje na Miša Štubňu. Projíždíme parabolikou a jedeme na cílovou rovinku. Vypadá to, že lepší průjezd měl Mišo Štubňa, Sprušanskému se tolik nepovedl, ale motor BMW M6 je na rovince neskutečně rychlý. Uvidíme, jestli využije slipstreamu za s Mišem Štubňou a podaří se mu alespoň těsně přiblížit. Potom už to bude o dobrém průjezdu první šikanou a být nalepen co nejblíže svému soupeři. Vypadá to, že obom se provedl průjezd. Nicméně pro Sprušanského to byl o trošičku rychlejší průjezd a tím pádem se dotáhnul na Miša Štubňu. Sledujeme teraz zadné krídlo Miša Štubňu. Tak pozerajme, či sa to čierne BMW bude blížiť alebo naopak vzdialovať v týchto technických úsekoch. Máme tam, vidím v čete aj nejakých fanúšikov Davida Jareša, nazdar. Papa Drobek zas odporúča BMWčku modré vlajky. Dobre vidím. Ale BMWčko chce ísť dopredu. BMWčko je to vzadu. Vypadá to, že Mišo Štubňa hledá své tempo, má v některých částech trošičku problémy se svým Lamborghini. Lamborghini opravdu neodpouští na velkých obrubnících, to je možná důvod, proč Mišo Štubňa na některých místech ztrácí. Nicméně by měl být dost zkušeností s Audi R8, se kterými jezdil před několika měsíci. Možná si právě teďka rozpomíná a všechno si uvědomuje, jak to s těmi obrubníky je a vrací se zpátky do tempa, protože toto kolo bylo mnohem lepší než právě to předchozí. Takže teraz to vyzerá veľmi dobre pre BMW. Pozrime sa na to. Teď je opravdu blízko a já si myslím, že nebude šance. Pokud Mišo Štubňa pokud to Mišovi Štubňovi nevíde být vedle BMW do první šikany, tak je to jasné. A já myslím, že je rozhodnuto. Presne tak. Sprušanský se posouvá pohodlně a bezpečně před Miša Štubňu na 6. místo. Ale poďme za jazdcov, ktorí sú o kusoček ďalej, pretože vidíme, že Dušan Slížik tu už útočí na Lukáša Bilského. Vypadá to, že jediné Bentley v poli. Áno, a takisto, nejvíce umístěné také Bentley. takisto aj Dušan Slížik ako jediný jazdec, alebo teda jeden z malých jazdcov, ktorí nemajú tímového parťáka, takže pozor, teraz robí... Nezvládnul průjezd variante a Dušan Slížik se pohodlně posouvá na jeho místo. Takže Dušan Slížik postup na 9. pozíciu. Koho tam máme ďalej? Poďme dopredu. Momentálne sa pozeráme na Jana Lennera, ktorý má pred sebou už okolo vzadu Pavla Eisenhamera, takže Pavel Eisenhamer už pustil pred seba prvých dvoch jazdcov. Ako sú na tom prví dvaja jazdci? Petr Valečko stále nakúka, kade by sa dalo dostať na prvé miesto. Teraz mal problémy Michal Vons. Marek Vons, pardon. Marek Vons mal problémy na výjazde v parabolike a to využije Petr Valečko. Celkom určite to využije. Pozrite sa, už sú jazdci bok po boku vedľa seba do prvej zákruty. Inak nepôjdu ako vedľa seba. Verím tomu, že Marek Vons si to postráži. Vyzerá, že postráži dokonca. Bez problémov nemuseli ísť ani vedľa seba do prvej šikany, takže Lexus Petra Valečka má buď horšie brzdy, alebo Petr Valečko je naozaj extrémne opatrný v týchto prípadoch. Já jsem se díval z pohledu Petra Valečka a můžu říct, že určitě to bylo na jistotku, aby tam nekolidoval právě s Markem Voncem, tak si odpustil právě tu možnost setkat se s ním v T1. Myslím si, že jeho záměry předjet Marka Vonce jsou úplně někde jinde, než v první zatáčce. Áno, presne tak to píše aj Chonos.
Ešte je ďaleko do cíle, je 39 minút, jazdci majú ešte kopu času na to, aby prečítali svojho súpera, naučili sa nejaké ťahy, skúsili to tak, potom zrazu tak smrteľne, tak nenápadne, ale o to účinnejšie. Takže Petr Valečko si možno skúša teraz svojho súpera a v nečakanej chvíli vystreliť dopredu. Takto to robia skúsení jazdci. Rozohrajú si šachovú partiu so svojím parťákom a vyčkávajú. Za nimi už vidíme Honzu Lennera, potom je tam okolo vzadu Pavla Eisenhammer, potom sú tam ďalší jazdci okolo. Mike Kapral, 34. je Víťa Česnek, ktorý už absolvoval svoju zastávku, takže jazdci už pomaličky otvárajú z zastávky v boxoch. Uvidíme, ako na to budú reagovať ostatní jazdci. 38 minút do cieľa, do konca závodu, pardon. Mezitím na 20. místě Adamička útočí na Škrdlanta. Dvě Ferrari, modré a červené, nám tady bojují o pozici do top 20. Jsou v top 20 a od 19. místo. Takže pozrime sa na nich. Průjezd Ascari, vypadá to, že obou vyšel, nicméně Adamička se ohlídal výjezd a podívejme se na to. Chytne se slipstreamu Dana Škrdlanta a myslím si, že v parabolice budou vedle sebe těsně auto na auto. Adamička volí vnitřní stopu a Dan Škrdlant je stále vedle něj. Je stále tam a nakonec Adamička pohodlně opět předjíždí Dana Škrdlanta a posouvá se na 19. místo. Už tu máme v komentároch nejaké výčitky smerom k farbe, ktorú zvolil práve Adamička. Nepáči sa, komu nepasuje modrá farba na Ferrari. Ale poďme zase naspäť dopredu, aby nám tam niečo neušlo, pretože tu sa stále bojuje o prvú pozíciu. Je to veľmi, veľmi smolné, keď nám ujde práve tento predbiehací manéver, ak sa teda zrealizuje. Je to veľmi vždy náročné čakať a číhať na to, kedy sa podarí už tomu jazdcovi zviesť úspešne súboj. Teraz vidíte Petra Valečka, paraboliky idú bok po boku, Petr Valečko to teraz skúša z vonkajšej strany. Z vonkajšej strany by teraz mohol mať lepší výjazd a dovolím si tvrdiť, že toto už Petr Valečko zvládne. Dovolím si tvrdiť, že teraz chytí dobrý slipstream. Uvidíme, jestli se trefíš. Já si myslím, že to ještě úplně nevíde. Pokud Petr Valečko se teď opravdu nerozhodne jet bok po boku s Markem Moncem do T1. A to se právě teďka děje. Marek Vonc a Petr Valečko těsně vedle sebe, ale Marek Vonc si pohlídal svoje první místo. Áno, krásne to tam pohlídal. Petr Valečko už bol tentokrát o niečo odvážnejší. Už vyskúšal svojho súpera, či by to s ním šlo bok po boku. Zistil, že by to možno aj šlo, takže môžeme očakávať v ďalších kolách, že Petr Valečko sa už do toho pustí naplno. Pomalu a postupně si ho oťukává, načíná, jak se říká, a připravuje si ho na jisté finišové předjetí. Kdo si samozřejmě i připravuje předjetí, je podle mě Slavomír Majerník na 5. místě, který se přibližuje k Sergiovi Mendézovi. A ten už by se měl pomalu třást, protože Slavo Majerník je mu těsně v zádech. Už se dostal na rozestup 1 jediné sekundy a časy Slavomíra Majerníka jsou o trošku lepší než právě časy Sergia Mendéze. Jazdci už tam dostávajú mávanú modrú vlajku. Tam máme, ak dobre vidím, Kaas, Eisenhammer, Wachter, títo všetci musia pred seba pustiť 4. miesto, takisto 5. miesto. Áno, Dominik, čo sa nám deje? Teď se nám tam otočil, právě to bylo těsné, aby nesejmul Sergia Mendéze, právě Wachter, Michal Wachter z Czech Rail Cup týmu ve Ferrari, který tam bohužel měl trošičku problém na výjezdu z Ascari a málem nám ohrozil jezdce na 4. a 5. místě. Naštěstí to dopadlo dobře, bohužel ne dobře pro Wachtera. Sledujeme, ako si Mendes poradí, koho to má pred sebou. Teraz musíme prejsť pity, aby nás to tam nemýlilo. Takže, pardon, nie Mendes, ale Majerník. Majerník má... Koho to tam má pred sebou? Vôbec mi to grafika neukazuje.
Je to Sergio Mendes, kdo je před ním. Tak vlastne áno, pardon, ja som sa pomýlil, ja som čakal, že to je jazdec okolo vzadu. Áno, a práve za Bayerníkom je jazdec okolo vzadu, takže troška omyl. Majú obidva podobné autá. Takže za Majerníkom sa nachádza Vita Česnek, ktorý je na 30. pozícii, takže bitku máme medzi týmto prvým Lambom a tmavším Lexusom s číslom 717. Majerník už je tesne nalepený v tejto technickej pasáži. Uvidíme, ako to vyrazí z Lesmo 2. Obidvaja slušný výjazd. Že Majerník tuto ešte nebude mať veľa šancí. Tak sledujme, ako zvládnu títo jazdci variante Ascari. A možno do toho prehovoria aj jazdci už okolo, ktorí budú dostávať kolo. Pítýpio, promiň, že tě přerušuju, ale pojďme se rychle podívat na souboj o první místo. Petr Valečko opět útočí na Marka Vonce a je bok po boku s Markem Voncem do nájezdu do paraboliky. Uvidíme na průjezdu parabolikou auto na auto, tam to jsou milimetry, kdy jsou ty dva od sebe. To bylo neskutečné, jak blízko byli tyto dva borci vedle sebe, ale pokračují start-finish rovinkou k zatáčce T1. Uvidíme, jak si poradí tyto jezdci s průjezdem. Teď jsou opačně, než byli v předchozím kole. Valečko je na vnější straně, Vonc je na vnitřní straně a střídají si tady s ideální stopy v průjezdu T1. Teď mě tady zamotali úplně jazyk, nevěděl jsem, co říct. Nicméně Marek Vonc si ohlídal první místo, je velice těžké ho předjet a Petr Valečko nejspíš začíná vymýšlet novou a novou strategii a myslím si, že začíná chápat, že to nebude snadné předjetí. Tak tam to bolo extrémne tesné, keď to tam Petr Valečko sa pokúsil seknúť do opačnej strany, tam sa takmer dotkli auta, ale vyzeralo to veľmi dobre, pretože sa práve naopak vôbec nedotkli a jazdci pokračujú ďalej. Sice tie nožnice Valcovi nevyšli, alebo ako by som to nazval, a opäť vyzeralo to už, že si tam buduje lepší výjazd zo zákruty, ale nakoniec to Lambo vyzerá, že má vynikajúce výjazdy z prvej šikany, takže o to takšie pre Petra Valečka. Ale čo som chcel povedať je to, že toto všetko využíva práve tímový kolega Petra Valečka a to nie je nikto iný ako Jan Lehner. Takže teraz sa z Jana Lehnera stal taký prenasledovateľ, taký predátor, taký prizerajúci sa. Uvidíme, či to dokáže využiť súboj o prvú pozíciu. Podle mě tam jenom tak zezadu všechno sleduje, dívá se, tak se pousmívá, říká si, jen si tam hrajte, já si tu pozici potom seberu, ale pozor. Áno, pozor. Čo sa deje? Vonc nám vchádza do boxov a takisto aj Jan Lehner nám vchádza do boxov a takisto vzadu vidíme vchádzať do boxov aj Majerníka s Mendezom. Tak dobre vidím, je to Mendes. Je to Majerník, Mendes a je to i Sprušanský, pokud se nepletu. Ano, je to i Sprušanský. Takže uvidíme, co se komu podaří. Jestli se Valečkovi podaří overcut, nebo jestli se Voncovi podaří undercut. Áno, toto bude veľmi zaujímavé sledovať. Môžeš pokračovať, pardon. Pardon, undercut. Chtěl jsem říct, jestli se mu podaří ubránit si tu svoji pozici. Takže teď nás zajímá, jestli se Valečkovi podaří overcut. Ten by měl teďka podle mě zůstat na trati a snažit se zajet opravdu co nejrychlejší časy, aby na výjezdu z boxu byl před Markem Voncem. We are halfway through. Keep pushing. No presne tak, ako píšete v čete, Valečko by mal teraz práve skúsiť získať, ak ste niekto sledovali dnešnú F1, tak presne tento scenár sa odohral Hamilton versus tímový kolega Bottas a ešte aj Verstappen. Hamilton ostal dlhšie na trati a získal tým, pretože dovtedy bol brzdený. Takisto aj teraz, rovnaká situácia, Petr Valečko bol brzdený Marekom Voncom a teraz Marek Vonc odišiel do boxov, tak Petr Valečko bude skúšať zachádzať svoje top časy, má tzv. Hammer time momentálne a uvidíme, či to dokáže pretaviť do prvej pozície.
Já jsem teď sledoval výjezd z boxu Marka Vonce a Honzy Lennera, kdy opravdu těsně za sebou vyjeli z boxu. Bohužel do T1 se tam připletlo auto okolo zpět a Honzu Lennera trošku zpomalilo, což pomohlo Marku Voncovi se Honzu Lennerovi vzdálit, takže má teď prostor a nemusí si hlídat záda. Takže Petr Valečko nevyslyšal naše komentáre a zašiel do boxov hneď po nich, možno troška spanikáril si myslím. A ja ešte vidím, budem reagovať na Brejšika, ktorý síce vraví, že túto v tomto závode VSC mať nebudeme, ale myslím si, že VSC bolo bezpredmetné, keďže Hamilton už mal vytvorenú 1 sekundu na svojho tímového kolegu. Ale o tom sa tu teraz dohadovať nebudeme, to len tak som povedal. Nicméně si myslím, že Petr Valečko teďkon udělal trošku chybu, já být ním, zůstal bych na trati, dělal bych co nejrychlejší časy bych mohl, abych zůstal vepředu, abych se dostal před Marka Vonce, protože Marek Vonc právě teďka najíždí do paraboliky. Dámy a pánové, Marek Vonc právě teď najíždí do paraboliky a Petr Valečko vyjíždí z boxu. Jak to nakonec dopadne? To by musel být Petr Valečko opravdu výborný předchozí čas, aby se Marek Vonc před něho nedostal. Petr Valečko právě teďka opouští pitovou uličku a Marek Vonc je tady. Marek Vonc se řítí v plné rychlosti a dostává se pohodlně před Petra Valečka, který opravdu teď ztrácí na Marka Vonce, protože Petr Valečko bohužel nevyslyšel na své prosby a neposlechl a nezůstal déle na trati. A tak Marek Vonc zajíždí opět zpátky na svou pomyslnou první pozici, ač nám grafika píše, že je 6. No, takže troška prekvapenie. Petr Valečko naozaj mohol vydržať dlhšie, mohol to skúsiť. Podľa mňa trošička spanikáril, zlakol sa, že ostatní už boli prezutí a čo mám robiť teraz ja, tak idem rýchlo aj ja. Mohol skúsiť aspoň 2, 3, 4 kolečka, možno zájsť svoje top časy. Možno, že vedel niečo viac ako vieme my, možno, že už videl, že tie časy nie sú dobré, tak zašiel predsa len do boxov. V každom prípade dopadlo to, ako to dopadlo. Petr Valečko nezískal na Mareka Vonca, poradie sa nám nemení, Jan Lenner ostáva za Petrom Valečkom, takže budeme sledovať ďalej, ako sa situácia bude vyvíjať. Pořadí se nám nemění ani na dalších pozicích po pitech, kdy Sergio Mendes zůstává na svém místě, za ním Slavomír Majerník, Lukáš Sprušanský, pokud se nepletu, ano, je to Lukáš Sprušanský, Mišo Štubňa, dále je to Ondrej Brendl a Dušan Slížik. Pokud se nepletu, Dušan Slížik bojoval, kdo to byl? Bělský, pokud se nepletu. PT, prosím tě, když tak mě oprav, ale teďka ho tam nikde nevidím. Bělský to byl? Pokud není v boxech, můžeme teď sledovat, kde se nakonec objeví. Nicméně já ho teď nikde nevidím. Lukáš Bělský na 24. pozici, jak si myslel tohto jazdca? Tak to muselo dojít nejspíš k nějaké kolizi, protože Bělský byl opravdu blízko k Dušanu Slížikovi a vypadalo to, že ho předjede, takže tady muselo dojít k nějaké chybičce. Takže Dušan Slížik po absolvovaní boxovej zastávky sa nachádza momentálne na 13. pozícii, ale zaujímavé je, že pred sebou má Ondreja Brendla. Ondrej Brendl, nováčik, ktorý nastúpil, myslím, až do tohto preteku, sa dostal pred Dušana Slížika po absolvovaní zastávok v boxoch, takže zaujímavá situácia. Ondrej Brendl, pozrime sa, za akú stajňu jazdí, OB Racing, takže veľmi si nelámal hlavu s názvom týmu. To do čierno-červené sfarbenie na jeho Audine. Pojďme se podívat ještě na souboj na 33. a 34. místě, je to Tomáš Čičo a Kás. Ale Čičo absolutně neměl problém s předjetím. To bylo krásné, pohodové předjetí pro Tomáše Čiča. A je to pro něj 31. místo. Aby jsme se podívali i na zadní pozice, ale co se nám to tady stalo? Pozor, Milan Razdík
Milan Razdik sa nám tu točí na AMGčku na výjazde z prvej šikany. Milan Razdik momentálne na 34. pozícii. A ja som tam ešte predtým videl, neviem teraz kto to bol, niekto z Čičovho týmu, buď Mike Kapral. Ale pozor. Pozor, kto to je? Tak. To je Young. Je to Young. Brian Young, kde ho máme? Na druhém místě právě teď. Takže Brian Young v problémoch v druhej šikáne, ak sa nemýlim. Ale pozor, toto nie sú súboje o priame umiestnenie. Takže Brian Young na druhej pozícii momentálne ešte nezašiel do boxov. Myslím si, že tento borec si necháva tie boxy vždy na poslednú chvíľu. Aj v minulom závode som čakal do poslednej chvíle, kedy zajde do boxov. PD, pojďme se vrátit za Markem Voncem a Petrem Valečkem. Tady je to prostě souboj v plamenech a já si myslím, že by byla opravdu škoda o tento souboj jakkoliv přijít a vidět to předjetí, ty pokusy Petra Valečka o předjetí na Marka Vonce. Právě teďka výjíždějí do Askary. Uvidíme, jestli Petr Valečko bude mít lepší průjezd. Teď to vzalo hodně ten obrubník. To si může se svým Lexusem pohodlně dovolit, protože Lexus si s vysokými obrubníky poradí, jako kdyby tam nebyly, stejně jako AMG. Nicméně s vozy jako Lamborghini nebo Audi se těmto obrubníkům je lepší vždycky vyhnout, protože vás to může potom krásně katapultovat. A proto můžete vidět různé stopy těchto dvou jezdců, protože opravdu podvozky těchto dvou vozů jsou naprosto odlišné. Petr Valečko opäť skúša, čo to dá do prvej šikany. Teraz to asi nevyzerá úplne na auto, iba sa mu tam ukáže, ale na brzdách to nepôjde. Marek Vonc mu tam ešte pre istotu nechal miesto, keby to tam Petr Valečko chcel strčiť, ale nie, tentokrát sa poradie opäť nemení a Petr Valečko si bude musieť počkať na lepšiu príležitosť. Ale Petr Valečko opravdu tlačí. Petr Valečko, já si myslím, že už vidí, že už hoří, už ho potřebuje předjet. Já si myslím, že už to ví a je to vidět i na jeho jízdním stylu, kdy jezdí Marku Voncovi blíž a blíž, dovoluje si k němu více a více. Pítý, nevím, jestli to souhlasíš se mnou, jestli to vidíš stejně jako já, ale podle mě je to tak. Áno, on človek, aj keď možno nechce, ale podvedome ho tlačí ten čas, keď si pozrieš, do konca závodu nám zostáva 20 minút, čo je v prepočte možno 10, 11, 12 kôl. Takže v podstate koľko máte pokusov behom jedného kola? Možno jeden pokus behom 3 kôl. Takže ak takto troška kalkulujete, tak vás naozaj začne tá psychika tlačiť a vy si uvedomíte, že vy máte už iba pár pokusov na to, aby ste sa dostali na prvé miesto. Rýchlosť na to máte, ale jednoducho je treba sa dostať cez toho supera a to pri takto vyrovnaných výkonoch jazdcov a aut nie je vôbec jednoduché. Teď to bude ale velice zajímavé, protože Marek Vonc a Petr Valečko před sebou mají pomalejší vozy Razdíka a Čermáka. Uvidíme, jak tohleto skončí, jestli se Markovi Voncovi teď podaří dobrý výjezd, vzhledem k tomu, že má před sebou pomalejší vůz, ale vypadá to, že Razdík mu udělal dostatečný prostor na to, aby měl velice dobrý výjezd. Teď uvidíme, jak na to zareaguje Čermák. Vypadá to, že pouští rychlejší vozy okolo sebe a pokračují do T1. Toto je opäť iba také platonické ukázanie sa, alebo že by to tam skúsil Petr Valečko, tak pozrite sa, teraz opäť, ale troška zahádzalo Marekom Voncom, ale pozrite sa na tie výjazdy Lamborghini z prvej šikany, to je neuveriteľné, koľko tam získa vždycky času na práve Petra Valečka, takže to je, buď tam teraz Valečko išiel mierne z plynu, pretože videl problémy Mareka Vonca, alebo si to inak neviem vysvetliť. Marek Vonc v problémoch, zamávalo mu jeho Lamborghini a aj tak mal oveľa lepší výjazd ako jeho super. Je zaujímavé. Za mě jako někdo, kdo jezdil s Lamborghini, můžu říct, že opravdu Lamborghini má výborné výjezdy, ale musíte na to přizpůsobit jízdní styl, protože musíte se vždycky připravit na to, že to auto je hravé v těch zatáčkách a dokážete být v těch zatáčkách velice rychlí, ale musíte si to auto připravit na ten výjezd tak, abyste využili jeho maximální trakci. Potom dokážete udělat takovéhle krásné a rychlé výjezdy stejně jako Marek Vonc. Skúsme sa pozrieť na chvíľočku za Slavomírom Majerníkom.
Slavomír Majerník má pred sebou Sergia Mendeza a za sebou Lukáša Sprušanského. Lukáš už mierne stráca. Už sú to 3 sekundy, takže z trojčky sa nám stala dvojička. Mendez versus Majerník. Ako to dopadne? Pred nimi Jozef Flachs na 28. pozícii dostane asi pravdepodobne o chvíľu kolo. Už by bolo možno asi aj na čase prepustiť pozíciu. Pozrieme sa, odsledujeme si to, či sa tak aj stane na tejto rovinke. Dominik, ty prosím ťa jedným okom sleduj súboj o prvú pozíciu, aby nám niečo neušlo. Dívám se na to, právě teďka najíždí do první zatáčky, pojďme se na to rychle podívat. Petr Valečko jenom nakukuje, ukazuje se Voncovi a on se to vystrašilo, měl pomalejší průjezd, uvidíme, jak bude akcelerovat z první zatáčky, z první šikany. To velice pomohlo Valečkovi, krásně tam vystrašil Marka Vonce před sebou, ten počítal s tím, že mu to tam Petr Valečko pustí, nicméně to neudělal a připravil si lepší průjezd celou tou první šikanou, což mu pomohlo krásně se dotáhnout na Marka Vonce těsně za jeho záď. Následuje zatáčka Variante, kterou jestli právě teďka projíždí. Krásná práce od Petra Valečka, je vidět, že má zkušenosti a ty zkušenosti jsou opravdu obrovské. On moc dobře ví, co dělá a jde po Markovi Voncovi tak, že si ho připravuje jako beránka. Áno, áno, ja si dovolím tvrdiť, teraz, tam máme, myslím, že to je Vondra. Nie, to nie je Vondra. Vršitý. Ja si dovolím tvrdiť, že teraz je Petr Valečko tak blízko Markovi Voncovi, práve vďaka tomu zlému výjazdu v prvej šikane, že ak priebeh do paraboliky Petr Valečko nepokazí, tak teraz sa budeme svedkami toho, že budú jazdci naozaj veľmi tesne pri sebe a už by to Petrovi mohlo výsť. Tak pozorne sledujme, ako to sa to vyvinie. Teraz je veľmi blízko, takto blízko pred parabolikou už dávno nebol. Keď si dobre pripraví výjazd, za to, že by to mohlo výsť? Nie. Myslel som si, že to bude lepšie. Ale je to stále rovnaká situácia. Petr Valečko tam teraz možno nakukne, ukáže sa Voncovi. Já si myslím, že to teď nebude nakouknutí. Já si myslím, že teď to tam Petr Valečko nepošle. Ne. Je to tak. A všimněte si, že Marek Vonc už se nenechal ani zastrašit. Teď se nenechal vůbec zastrašit a ukázal mu, já vím, že mi to tam nedáš. A střihnul to tam přímo a Petr Valečko už s tím tolik nepočítal, což pomohlo teďka Markovi Voncovi se o tu 1/10 Petrovi Valečkovi zdálit. To je neuvěřitelný souboj a opravdu krásně se to sleduje. Tak. Prosím ťa, sleduj to aj naďalej, ale nebudem teraz odchádzať, lebo sú zase blízko pri sebe. Už som chcel niekam odísť, ale teraz v druhej šikane boli tak tesne na sebou nalepení, že už to vyzeralo všelijako. Já se snažím sledovat i dění, co se děje vzadu za nimi, samozřejmě všechno to tam sleduju, snažím se dívat, kde můžu, nicméně jestli jsou opravdu daleko od sebe, kdo není daleko od sebe, akorát Lukáš Sprošanský a Milan Boško. Lukáš Sprošanský BMW těsně za Milanem Boškem. Áno, takže takto vyzerá súboj medzi Boškom a Sprušanským, ale myslím si, že predsa len Valečko a Vonc je bližšie. Práve teraz sa pozeráme, toto vyzerá už veľmi nádejne. Jazdci sa rútia do paraboliky a Petr Valečko už sa prekrýva s Marekom Voncom. Teraz keď obidvom vyjde dobrý výjazd, ale nie. Petr Valečko tým, že bol na vonkajšku, tak úplne 100% nepremenil ten výjazd na to, ako si to predstavoval, alebo na to, na čo si to predstavoval. A teraz myslím si, že zase opäť je tam, kde bol celý čas a kde sa celý čas nachádza, a to je tú jednu dĺžku auta ďalej, ako by potreboval. Ale uvidíme, či náhodou nám do tohto neprehovoria jazdci pomalšie okolo. Aj Vonc, aj Valečko museli zvoliť okamžite úplne iný výjazd. Koho to tam máme? To je, myslím si, že Vondra. Áno, je to Vondra na BMWčku, ten sa dokonca chcel vyhnúť až pomaly na trávu, čo nebolo úplne nutné, ale zvládol to a môže pokračovať ďalej. Teraz bude musieť prepúšťať pozíciu aj Honzovi Lenerovi. Tam bolo veľké prebrzdenie od Kása. Ešte dobre, že nám nenabúral do Honzu Lenera. Na to
sme veľmi hákliví, keď nám jazdci okolo ovplyvňujú závody v top 10 a sú na to hákliví hlavne práve tí dotknutí jazdci. Takže sledujme ďalej súboj o prvú pozíciu. Je to veľmi pekné, že zrovna o prvú pozíciu máme najzaujímavejší súboj v závode. Medzi tým Brian Young, ten jednoducho do boxov nepôjde. Povedal si, že opäť bude zháňať sponzorov, bude sa pretrčať na prvej pozícii, bude chcieť svoje meno jednoducho takto reklamovať na prvej pozícii čo najdlhšie a potom možno 3 kola pred koncom zájde do boxov. Uvidíme, či tak neurobí teraz, ale nevyzerá to tak. Nie. Takže Brian Young pokračuje ďalej. Brian Young, mimochodom, myslím, že sa jedná o jazdca z Veľkej Británie alebo zo Škótska. Ale pozor, Valečko to zkouší znova. Do T1. Ale to bude opět takzvaný strašák. Nebude to strašák! Valečko tam trošičku poskočil přes obrubník, vzal to tam opravdu hodně nakrátko. To auto mu tam tak poskočilo, až ho to zpomalilo a ten výjezd nebyl úplně ideální. Díky tomu se Marek Vons opět vzdálil. Myslím si, že Valečko už opravdu neví kudy kam a už opravdu se mu kouří z hlavy na to, aby vymyslel nějaký šikovný plán, jak se před Marka Vonce dostat. A myslím si, že to je pro něj opravdu náročné, protože podle mě už Valečko neví kudy kam. Už zkouší všechno možné a vidí, že na Marka Vonce to neplatí. A ja to preruším, my sa pozeráme medzi tým na súboj medzi Pavlem Reiglem a Jiřím Krausom a Jiří Kraus sa takým trošku kaskaderským kúskom dostáva pred Pavla Reigla na 15. pozíciu. Uvidíme, či bude ešte nejaká odveta zo strany Pavla Reigla. Sergio Mendes udělal obrovskou chybu v Les Mo 2, narazil do bariéry a Slavomír Majerník se dostává na jeho místo. To je obrovská škoda, Sergio Mendes měl nádherný závod, ale takhle mu to nevyšlo na výjezdu z Les Mo 2, kde ho bohužel ze spáru pustil obrubník na výjezdu a poslal ho přímo do zdi. Tak to je veľká škoda. Sergio Mendes, nováčik v CRCčku nastúpil na jeho prvý závod do 3. závodu šampionátu a vyzeralo to na veľmi pekný výsledok. Uvidíme, či sa bude teraz prepadávať ďalej a ďalej, či to bude vážne poškodenie. Valečko do T1. Ja sa prepnem naspäť teda na Valečka. Pozerajme už obohratú pesničku, ale teraz to vyzerá veľmi zaujímavo. Ale Valečko opäť nedokázal, ako by som to povedal, urobil všetko ako mal, len proste Marek Vons tam má lepšie výjazdy. Marek Vons tam vie pekne pokryť a pokiaľ sa Petr Valečko nedostane už priamo v strede tej šikany, tej prvej šikany na prvú pozíciu, tak myslím si, že to bude bez šance. Podle mě Petr Valečko je tam příliš gentlemanský a na nájezdu do té levatočové části té šikany tam nechává až příliš mnoho místa. Měl by tam zatočit trošičku dřív, protože to je podle mě ten důvod, proč tam Marek Vons tolik získává a Petr Valečko tam právě ztrácí na to předjetí. A možno teraz, a keď sa tak na to pozerám, tak možno teraz cez vysielačku Honza Lenner vyzve Valečka, aby mu vrátil tú pozíciu a skúsi to teraz na Mareka on, ale možno sa mýlim a Petr Valečko to bude skúšať aj naďalej. Uvidíme. Chronoznám píše do chatu, že vidí to tak, že pokiaľ to tam Petr Valečko nepošle troška agresívnejšie, takú malú daj bombičku, tak mu to nevidia, ale pozrite sa, čo sa deje na trati. Možno práve teraz Petr Valečko to vyskúša opäť bok po boku do paraboliky. Teraz je dôležité, aby sa udržal čo najbližšie pri Marekovi Vonsovi, aby nerobil väčší oblúk. No, vyzerá to zaujímavo. Teraz to vyzerá zaujímavo, teraz to vyzerá veľmi dobre pre Petra Valečka, tak sledujme, ako dopadne tento súboj. Petr Valečko na vnútornej strane a už je bok po boku s Marekom Vonsom. Teraz predpokladám, že Petr Valečko nebude opatrný na brzdách, mal by to skúsiť. Poď teraz, keď nie teraz, tak už potom nikdy. Krásny súboj v prvej zákrute. Jazdci idú stále bok po boku.
tak pre koho bude tento súboj? Vyzerá to o chlb lepšie pre Mareka Vonsa, je na vnútornej strane a je troška vpredu, ale Petr Valečko sa nevzdáva, zozadu to všetko sleduje Jan Lehner. Petr Valečko už je na úrovni Mareka Vonsa, silné brzdy, jazdci idú vedľa seba bok po boku do druhej šikany, trošička sa tam oťukali. Jan Lehner všetko sleduje zozadu veľmi tesne. Súboj stále prebieha, neuveriteľný súboj, pozrite sa na to. Od začiatku kola stále idú jazdci vedľa seba, tak toto nevidíte ani v reálnych závodoch. Petr Valečko tam troška naťukol Mareka Vonsa. Petr Valečko sa v Lesmo 1 dostáva pred Mareka Vonsa. Udrží to, pokúsi sa tam aj štuchnúť Jan Lehner. Jan Lehner už skúša. Pardon, to bolo Lesmo 2. Tak veľmi adrenalinová situácia. Petr Valečko si to už vyzerá to tak, že obhájí v Ascari a prichádza príležitosť pre Jana Lehnera. Tak sledujme to ešte pozorne, ako to všetko dopadne, ale Petr Valečko to zvládol. Nepoviem na jednotku, pretože tam boli možno nejaké ťukance, na ktoré sa bude Marek Vons mierne hnevať, ale zvládol to. Zvládol to Petr a je na prvej pozícii. To, co tady předvádí ti jezdci, to je opravdu naprosto neuvěřitelné. Na té rovince těsně před Ascari, tam všichni tři do sebe lehoulince ťukali. Nechávali si tak místa, občas tam byl nějaký kontakt, myslím si, že se nemá nikdo na co zlobit. Možná tam Petr Valečko jednou nechal Voncovi do Lesmo 2 trošičku méně místa, ale nicméně Marek Vons útočí do té jedna po vnějšku. Petr Valečko, vypadá to příliš brzo na brzdy, těsně vedle Vonce. Využívá to Honza Lehner po vnějšku, pozor, útočí Honza Lehner, útočí na první místo. Honza Lehner se díky chybě Petra Valečka dostává na druhé místo a skoro to vypadalo, že by mohl ohrozit i Marka Vonce na prvním místě. Jaký zvrat k konci závodu. Všechno se nám tady mění. Tento souboj těchto tří jezdců opravdu je v plamenech, hoří nám to tady neskutečně. Vzrušení stoupá a Jasy tady jásají, David tady jásají, pardon, a komentátoři jsou úplně v háji, protože mají zamotané jazyky a už neumí mluvit, protože měli dlouhý 24-hodinový závod, nicméně tady Honza Lehner trošičku potlačil Marka Vonce a Marek Vonc využil celou šíři obrubníku, trošičku tam najel ještě na trávník a Honza Lehner se dostává na první místo. Uvidíme, jestli si ho udrží. Jak dopadne průjezd zatáčkou Ascari. Marek Vonc stále na vnitřku. Pozor, Honza je vepředu. Honza Lehner si ustrážil první místo. Honza Lehner, dámy a pánové, z té sledovačky, kterou dělal celý závod, se dostal na první místo. Nicméně o ničem ještě není rozhodnuto. Všechno ještě může být úplně jinak. Ti jezdci nám tady předvádí neskutečné souboje. Tohle to je neskutečný, krásný závod. A techniky, které nám tady předvádějí tito jezdci, jak těsně se dá jezdit auto na auto, to od nich bychom se měli učit my všichni, protože tohleto je něco, co se jen tak nevidí. Těsný souboj 3 vozů po celou dobu závodu. Nádherná práce, kluci. Za mě už teď máte 10 bodů z 10 za tento závod. Ať to dopadne jakkoliv. Pro mě jste vítězové všichni 3. Uvidíme, jak to dopadne v nájezdu do té 1. 3 auta vedle sebe v té 1. To bylo v jednu chvíli, tam byly 3 auta vedle sebe do té 1 v průjezdu. Nicméně Honza Lehner zatím drží první místo. Marek Vons tam hledá, kudy kam by to vzal na Honzu Lehnera a Petr Valečko to je teď v pozici, ve které byl Honza Lehner. Jenom to sleduje zezadu. Marek Vons to zkouší změšku, ale to se mu nepodaří. Teďkon málem Petr Valečko trefil Marka Vonce. Možná zkusíme jiný kamerový záběr a tam vidíme lépe na ty 3 vozy, jak tam jsou všichni za sebou. Zkusil bych kamerový záběr z helikoptéry, pokud možno. Tak Dominik, skús sa hlavne nadýchnuť, pretože za chvíľu ti vybuchnú plúca. Skúsim to teraz na chvíľočku prebrať ja, pretože to, čo sa nám tu deje, to je jednoducho simracingová, neviem, ako by som nazval, simracingový orgazmus. To je simracingový orgasmus, simracingová symfonie, můžeme to nazvat jakkoliv. Nyní to můžeme komentovat každé jakékoliv předjetí, které se tady koná, ale prostě do konce závodu není rozhodnuto a dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, jsme zpátky, kde jsme byli před 2 koly. Presne tak, pozície sa nám vrátili naspäť do rovnakej
do rovnakej podoby. Prvý Marek Vonz, druhý Petr Valečko a tretí Honza Lenner. Určite obrovský klobúk dole pred všetkými tromi jazdcami. To je to, čo tu teraz pred chvíľou predviedli, tak to bolo nádherné divadlo. To sa často nevidí, od nich sa môžu ísť učiť aj reálni jazdci, si myslím. Dúfajme, že ešte nepovedali posledné, alebo teda neurobili bodku. Petr Valečko Toto teď bolo veľmi byl čestné. na brzdách, zpomalil tam ještě svého týmového kolegu Honzu Lennera. Bohužel se teď tím zpomalili oba dva a Marek Vonz tím získává trošku času. To všetko toto sleduje zozadu so 4-sekundovou stratou Slavomír Majerník. Možno sa tam ešte dokáže pripojiť, ak títo jazdci budú aj naďalej bojovať. Ale teraz to zatiaľ nevyzerá na útok na prvú pozíciu, možno útok na druhú pozíciu, ale sú to predsa len tímoví kolegovia, tak sledujme, ako sa to celé vyvinie. Petr Valečko už naberá zase druhý dých a už pokukuje a pripravuje si pozíciu, ako sa priblíži k Marekovi Vonzovi a ako mu to tam kade strčí. Je nám velice líto, že se nevěnujeme více jezdcům, kteří jsou i vzadu, nicméně kdo by se chtěl připravit o takovýhle nádherný souboj, který dokáže trvat čistě celý závod, a když můžete vidět, že dokážou jezdit takhle těsně auto na auto, bez jakéhokoliv kolize, to je prostě nádherná podívaná, která za to stojí. Tak poďme na to, poďme sa pozerať, či sa Petr Valečko opäť dokáže nadýchnúť k nejakému súboju. Sledujme Petra Valečka a jeho onboard. Mike Kapral tam teď blokuje Honzu Lennera hodně zblokoval teďka Mike Kapral, který je bohužel okolo zpátky a Honzu Lennera připravuje, pozor, ještě ho tam vystrčil mimo trať, to nebylo úplně hezké od Mikea Kaprala, bohužel tím hodně zpomalil Honzu Lennera a teď tam máme v souboji pouze Petra Valečka a Marka Vonze. Petr Valečko to opět zkouší na vnitřek, Marek Vonz je na vnějšku, uvidíme, jak to dopadne. Marek Vonz si hlídá tu svou stranu, hlídá si výjezd a Petr Valečko je stále těsně za ním v zádech. Jelikož jsou stále v souboji, Honza Lenner se může rychle zpátky ještě k ním přiblížit. Zbývají poslední 2 kola. Máme toto kolo a bude ještě jedno a budeme mít konec závodu. Takže vážení diváci, připravte se na vrchol dnešního večera, na sprintu na 60 minut na trati Monza. Brejšik už píše, že chudák Honza, ale dovolím si oponovať, pretože ešte máme minútu a pol a tu sa môže stať všetko. Ešte sa môže Honzo tešiť, ale nepredbiehajme, sledujme súboj medzi Marekom Vonzom a Petrom Valečkom. Petr Valečko, nebol by to on, keby to ešte neskúsil, určite to skúsi, tak sledujme a učme sa simracingovému umeniu. Za ním je Slavomír Majerník, zatím právě teď zajel svoje nejrychlejší kolo, bohužel hned potom udělal chybu v T1, takže bohužel se už nejspíš nepřiblíží svým soupeřům, kteří bojují o první místo. Takže tuto teraz pomaly jazdec troška ovplyvnil jazdu Mareka Vonza a Marek Vonz videl, že tam Valečko ide z vnútornej strany a troška to tam ako keby zavrel. Valečko sa tam síce spoza mimo trate dostal pred neho, no toto bude ešte zaujímavá a diskutovaná vec. Teraz Marek Vonz sa jemne ťukol v parabolike s Petrom Valečkom, trošička možno nahnevaný. Uvidíme, či bude mať dostatočný slipstream na to, aby opäť dokázal zaútočiť na Petra Valečka. Vyzerá to, že jeho Lambo je naozaj dobre nastavené na maximálku. Pozrite sa, Marek Vonz okamžite vedľa Petra Valečka, takže opäť nám borci pôjdu do šikany vedľa seba. Vyzerá to tak, že áno, Petr Valečko tam troška menej miesta nechal, teraz sa troška oťukávajú a tento výjazd bude lepší pre Mareka Vonza, takže Marek Vonz si naspäť vybojuje to svoje prvé miesto. Vyzerá to tak, že áno, je na vnútornej strane do druhej šikany, takže bude mať lepšiu pozíciu a sledujme, či to opäť skúsi využiť aj Honza Lenner. Tak Dominik, poď na to, máš slovo. Toto je tak nádherný závod. Petr Valečko na vnějšku do varianté, Marek Vonz je na vnějšku do varianté. Všichni to střídají, ale pozor kolize mezi Petrem Valečkem a Markem Vonzem. Bohužel to odnáší hůře Marek Vonz, který je tam v hodinách. To je obrovská škoda. Marka Vonz se teď předjel Slavomír Majerník a vypadá to, že Marek Vonz se nemůže rozjet. Marek Vonz tam zůstává na místě a je tam zaseknutý.
Tak to je obrovská smola pre Mareka Vonsa, tak toto sme nechceli ani nečakali, ale prišlo na moje slova. Pozrite sa, kto sa nachádza na prvej pozícii. Jedno kolo do konca závodu, alebo teda pol kola do konca závodu. Jazdci sa už nachádzajú v poslednom kole a Honzu Lennera už teraz nikto neohrozí. Honza Lenner s čistým štítom, pretože on v tej kolízii nebol, príde na prvom mieste a bude sa tešiť z prvého miesta, z víťazstva. Z prvého víťazstva, ak sa nemýlim. Myslím, že ešte nevyhral, alebo vyhral, nebudem to teraz riešiť, ale v každom prípade Honzo Lenner nám prichádza do cieľa ako víťaz 60-minútového závodu na Monze a okamžite ho nasleduje Petr Valečko na druhom mieste a na tretej pozícii prichádza Slavomír Majerník, takže všetci traja tímoví kolegovia došli pokope a na prvých troch miestach. Tak Dominik, čo na to hovoríš? To bylo neskutečné Ale pozor, finále. ešte ťa preruším, tuto je súboj do posledných momentov. Milan Boško versus Lukáš Sprušanský, na 4. a 5. pozícii prišli veľmi tesne za sebou. Poďme sa pozrieť ešte na ostatných. Sergio Mendes na 6. pozícii, mne už sa zamotáva z tohto všetkého jazyk. Ospravedlňujem sa divákom. 7. Ondrej Brendl, nováčik, takže veľmi pekné umiestnenie. Ešte si pozrime Davida Jareša na 8. mieste. 9. nakoniec do cieľa prichádza Marek Vonz, určite sklamaný a nahnevaný. A 10. nám uzatvára. Pozrite sa, tak tu ešte súboj o 10. miesto. Už som chcel povedať, že 10. nám uzatvára Pavel Eisenhammer, ale nakoniec 10. nám uzatvára, ak dobre vidím, Víťa Česnek. Takže tam muselo ešte prísť k súboju na poslednú chvíľu. Na 11. pozícii Pavel Eisenhammer a ďalej sa už nepôjdeme pozrieť. Poďme si to skúsiť, Dominik, nejako vyhodnotiť. Takže prepáč, že som ťa prerušil, tak skús ešte raz, čo na to všetko hovoríš. No, dnes jsme měli opravdu na co koukat, byl to neskutečný závod. Především právě bitva o první místo dnes nám zabrala většinu streamu. Myslím, že to, co se tam dělo, bylo do poslední chvíle naprosto neuvěřitelné a každý z těch závodníků tam předvedl svoje maximum. Bylo neskutečné, jak se tam Honza Lenner stále jenom nakukoval a sledoval, co se děje před ním a vůbec nikam nespěchal, všechno si bohlídal a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Stalo se to, na co čekal, jestli před ním udělali chybu a vyhrál závod. Moc mě mrzí ta situace, která se tam stala mezi Markem Voncem a Petrem Valečkem, nicméně já bych se na to rád ještě podíval v replayi, ale myslím si, že jestli si určitě nemají co vyčítat, ten konec byl opravdu už tělo na tělo, už to bylo opravdu hodně tvrdé a už to tam prostě všichni zkoušeli odevšat. A myslím si, že jsme opravdu dneska tady měli krásnou podívanou a právě USB Drivers a tým, jak se jmenují, Lamborghini Drivers? Pizza Pasta Lamborghini. Pizza Pasta Lamborghini, opět tyto dva týmy nám předvedly neskutečné výkony v tomto závodě. Za mě opravdu perfektní závod. Tak pozrieme sa na to v replay, ja som to spustil a tam ešte raz, dajme to ešte troška naspäť. Takže čo sa tu presne stalo? Čo sa nám tu presne stalo? To spomalím. Takže Petr Valečko si dáva pozor na obrubníku. Marek Vonz možno, tak toto bude taký, neviem, ja by som to dal asi ako racing incident, pretože neviem, čo na to hovoríš ty, Dominik? Bohužel musím s tebou souhlasit. Já bych to viděl jako racing incident, nevidím tam úplně od někoho nějakou velkou chybu, že by tam někdo někoho zavřel nebo že by tam někdo někomu nenechal místo. Myslím si, že Petr Valečko byl dostatečně na té pravé straně, stejně jako Marek Vonz byl dostatečně na té levé straně. Možná tam Marek Vonz trošičku, že mu to uklouzl na tom obrubníku, možná trošičku zatočil doprava, nejsem si teď úplně jist, z toho pohledu mi to není úplně jasné, ale to, co se tam prostě stalo, je tragédie, ale určitě bych to označil jako racing incident. No, je to ťažké. My bohužel nejsme komisaři, to si můžeme myslet my tady mezi sebou, si tady můžeme říkat, jak to vidíme my, ale o tom, jak to nakonec bude, rozhodnou určitě komisaři. Tak, my môžeme iba o tom debatovať a iba špekulovať. Chcem poďakovať Antoniovi. Díky, Antonio, za subscribe.
Teším sa z toho, super. A predpokladám, že dnes už asi rozhovory absolvovať nebudeme, pretože som sa na začiatku pred závodom pýtal jazdcov, alebo teda organizátora, či si na to trúfajú. Vyzerá to tak, že zatiaľ ešte asi nie, tak možno do ďalších závodov skúsime nejaké rozhovory potom poriešiť. A tým pádom nám už neostáva asi nič iné, iba sa rozlúčiť. Čo hovoríš, Dominik? Máš ešte niečo na srdci? Já myslím, že já už jsem vyčerpal vše, co jsem měl na srdci. Dobre, tak chcem všetkým divákom veľmi pekne poďakovať, že nás dneska prišli sledovať. Dúfam, že si závod užili. Ja som si ho teda užil veľmi dobre. Veľmi pekne ďakujem Dominikovi za spolukomentovanie. Bol si super. Děkuji moc krát. I skvělá spolupráce s tebou. Super, super. Takže tešte sa zase o 2 týždne. Vidíme sa. Pekný večer a dobrú noc vám prajem. Čaute, ahojte. Ahoj a dobrou noc.